obyvatelstvo městské části Vranřina v Kretu. Zahajuji, dovolte, abych vás přivítal, zastupitelky, zastupitele, hosty, zástupce správcovských firem a dalších organizací. Požádal bych vás, abyste návrhy usnesení nebo pozměňující návrhy předávali nejprve ústně a pak písemně na žlutých formulářích návrhovém výboru, který následně zvolíme, a aby interpelace byly podávány písemně na formulářích zelených, pokud možno na konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte všichni na stole, případně u prezentace. Občany bych požádal, pokud se chtějí přihlásit do diskuze, aby v souladu s jednacím řádem prokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizací administrativního oddělení a u prezence, a to předložení občanského průkazu nebo výpisem z katastru nemovitostí. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávejte prosím v souladu s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž k dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předem před projednání příslušného bodu návrhového výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní a v tuto chvíli bychom zvolili ověřovatele zápisu. Navrhl bych na ověřovatele paní zastupitelku Papilovou a pana zastupitele Murňáka. O hlasování bychom po zaznění zvukového signálu bychom hlasovali, takže budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato. V souladu s jednacím řádem bychom zvolili členy návrhového výboru. Složení návrhového výboru bych si dovolil prezentovat jako pana zastupitele Bobisuda, pana zastupitele Zobala a pana zastupitele Nitru. Má k tomu někdo něco? Těmto jménům nevidím, čili po zaznění zvukového signálu bychom hlasovali. Kdo je prosím pro, kdo je proti, zdržel se. Pro 32, nikdo proti, jeden se zdržel. Bylo přijato. Poprosil bych návrhový výbor, aby zaujal svá místa a pak budeme pokračovat jednání. Takže v tuto chvíli bychom přikročili k projednání programu. Program, jak byl navržen radou, máte před sebou, s tím, že bych požádal o stažení bodu 9 z důvodu žádosti předsedy bytového družstva Rotavská, kterou zastal e-mailem předseda bytového družstva, měla by to být trojstranná dohoda, tak navrhujeme stažení tohoto bodu a jinak program tak, jak je navržen. Otevírám rozpravu, budu program, kdo se nehlásí, zaznění zvukového signálu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Proti nikdo, nikdo se nezdržel, program byl přijat. Děkuji. Čili teď pojedeme podle navrženého programu. První bod je střednědobý výhled rozpočtu městské části K13 2024 až 2028. Bylo to jednáno finančním výborem. Na úvod mi dovolte jenom, abych řekl svůj názor na výhledy rozpočtové právě v dnešní době. Abych to řekl slušně, jsou trošku liché rozpočtové výhledy, protože
s ohledem na inflaci a veškeré cenové výkyvy. Je to trošku věštění z křišťálové koule. Jenom za poslední 3 měsíce jsme ten rozpočtový výhled přepracovávali 6x. Je to 6. verze právě s ohledem na vliv cen, energií, inflaci a podobně. Takže nyní již vlastnímu návrhu. Návrh střednědobého výhledu rozpočtu na rok 2024-2028 je zpracován a předpokládám v souladu se zněním zákona číslo 252/2000 o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů. Střednědobý výhled rozpočtu je pomocným nástrojem pro městskou část Praha 3, který slouží ke střednědobému finančnímu plánování rozvoje a hospodaření. Ano, říkám pomocný nástroj pro městskou část, nebo jenom za poslední 4 měsíce sami vidíte, k jakým dochází výkyvům v cenách energií, plynu, tepla, inflace a podobně. Střednědobý výhled rozpočtu je navrhován na výše zmíněné roky a vychází z výhledu na roky 23 až 27, čili my to vždycky každý rok aktualizujeme. A ten byl schválen zastupitelstvem 2.3.2022. Navrhovaný výhled vychází z předpokládaných příjmů, ze kterých rezultují navrhované objemy investičních a neinvestičních prostředků. Předpokládaný výhled je zpracován do roku 2028, vychází z dosud schváleného výhledu s přihlédnutím na hlavní změny v oblasti příjmů, výdajů, které se projevily při přípravě rozpočtu roku 2023. Příjmová stránka předpokládaného výhledu vychází ze skutečnosti roku 2022 a schváleného rozpočtu na rok 2023. V oblasti příjmů je zohledněn zejména stabilní příjem u daně z nemovitých věcí. Převody finančních prostředků ze zdaňované činnosti navazují na vývoj předchozích let. Pro roky 2024-2028 byly navrženy převody ve stejné objemové výši, a to výši v částce zhruba 140 milionů korun. Transfery ze státního rozpočtu a rozpočtu hlavního města Prahy byly roky 2024-2028 ponechány na úrovni rozpočtu roku 2023. Objem příjmů se od roku 2024 pohybuje od částky necelých 467 milionů do částky 458,5 milionů korun v roce 2028. Výdajová stránka výhledu rozpočtu kopíruje celkové příjmy. Objem neinvestičních výdajů je navrhován na tato léta ve stejné výši. Ve výhledu jsou rozpočtovány neinvestiční rezervy, které v těchto letech jsou rovněž navrhovány ve stejné výši. Tyto rezervy doplňuje rezerva na krizová opatření, které jsme zakomponovali právě s ohledem na současnou situaci. Objem investičních výdajů je navrhován pro rok 2024 ve výši 33,3 milionů korun a roky 25 až 28 25 milionů. Investiční výdaje jednotlivých odborů v letech 24-28 kopírují převážně linii navrhovaného rozpočtu na rok 2023 s tím, že v následujících letech budou upřesňovány a upravovány. Do investičních výdajů byly zařazeny finanční prostředky na dokončení investičních akcí, které již jsou samozřejmě rozjety. K oblasti investičních výdajů je nutné konstatovat, že většina investičních akcí realizovaných z prodeje technologických celků a bytových jednotek je dokončována. Dlouhodobé závazky nejsou v současné době evidovány z pohledu potřeb pro dlouhodobě realizované záměry. Lze konstatovat, že tyto záměry jsou zdrojově kryté zůstatky na vybraných účtech. Rozpočtový výhled na rok 24-28 je průběžně aktualizován a bude průběžně aktualizován. Dále máte součástí materiálu tabulku číslo 3, kde je předpokládané jsou informace o finančních zdrojích a potřebách dlouhodobě realizovaných záměrů a finančních krytí. Tolik na úvod rozpočtovému výhledu a otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 19, nikdo proti, zdržel se 15. Děkuji.
Bod číslo 2 rozpočtové změny za měsíce prosinec roku 22 a únor roku 23. Materiál byl podrobně probrán ve finančním výboru. Je vyšší částka z rozpočtových opatření v roce 2022, respektive v tom prosinci, kdy končil rok a vždy se dělají úpravy a v roce 23 jsme zase na standardních úpravách. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu ano, pan zastupitel Temota. Já bych si chtěl zeptat na to rozpočtové opatření číslo 308 a ten místní akční plán vzdělávání 3. Myslím, že to asi teda bylo vzdělávání zaměstnanců úřadu. Jestli to teda ta moje hypotéza je správná. A potom nerozumím tomu účetně jako přesun finančních prostředků z odboru školství a kanceláře tajemníka na kancelář tajemníka. To je v rámci položky, to je z položky na položku v rámci toho odboru konkrétního. Jo, takže tam je to potřeba, nebo musí to být takto pomenováno. Je to v rámci položky kancelář tajemníka, ale v rámci jednotlivých kolonek toho rozpočtu kancelář tajemníka. Dále do rozpravy nikdo přihlášený, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, proti, zdržel. Pro 20, nikdo proti, 14 se zdrželo, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 3, informace o zhodnocení peněžních prostředků, to je standardní materiál, kde vidíte, na kterých účtech jsou jaké finanční prostředky a jaké je tam úročení. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu končím a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Já prosím pro, kdo je díky, jako se zdržel. Pro 26, proti nikdo, zdrželo se 7, návrh byl přijat, děkuji. Bod číslo 4, úpravu účelu určení přidělení finančních prostředků ve schváleném rozpočtu roku 2023. Zní to možná komplikovaně, je to velmi jednoduché. Paní místostarostka Todlová měla nebo má schváleno v rozpočtu 3 200 000 korun na konkrétní projekty družstevního bydlení na konkrétních pozemcích, nicméně na některých z těch pozemků probíhají soudní pře, a nejsou ty pozemky ještě vyčištěny, proto chceme nebo žádá o to, aby došlo k rozvolnění toho účelu. To znamená, když městská část vytipuje pozemek, který je volný, který územním plánem odpovídá, aby na něm mohla být provedena studie na družstevní bydlení a neměl ten pozemek vyloženě pomenování, protože v mezidobí jsme vytipovala další pozemky, kde by bylo možné družstevní nebo jiný způsob bydlení realizovat. Výše objemu částky se nemění a zůstává stejná. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, kdo proti, zdrželi se 2, děkuji. Pětka, návrh na stanovení měsíčních odměn pro fyzické osoby, které nejsou členy zastupitelstva, jinými slovy, aby nezastupitelé, kteří zasedají v výborech, za to mohli něco pobírat. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu. Budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Já prosím pro, proti, zdržel. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, děkuji. Dodatek číslo 4 k zásadám pro poskytování cestovních náhrad členům zastupitelstva, takže zase materiál, kdyby někdo někam jezdil, tak 1. ledna je stanovený vyhláškou správný nějaký výši. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Je prosím pro, proti, zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 7, to je doplnění a úprava členství ve výborech městské části. Proběhlo to po dohodě s předsedy jednotlivých klubů, takže myslím, že ten materiál by měl být nekonfliktní. Byly tam propsány
prakticky veškeré požadavky a návrhy. Jenom bych poprosil, u Římské 1 bere na vědomí ještě Arabská 7 doplnit, že bereme na vědomí rezignaci paní zastupitelky Tiché na výbor kontrolní a výbor pro agendu 21, tam nám to vypadlo z toho usnesení nebo pisy a všechno tam máte. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Zavírám rozpravu, budeme hlasovat po zazvění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Bod číslo 8, technické zhodnocení nemovitého majetku, budov a nové výstavby v areály škol. Zase jinými slovy, to, co opravíme, přistavíme ve školách, se propíše do hodnoty toho majetku a té budovy a je potřeba to zanést do dokumentace a do papíru, tak aby to všechno v učitnictví sedělo. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, po zazvění zvukového signálu budeme hlasovat. Já prosím pro. Pro 30, proti nikdo, 3 se zdrželi. Děkuji. Devítka je stažená. Bod číslo 10, služebnost inženýrských sítí se společností CETIN, standardní materiál. Otevírám rozpravu. Rozpravu končím, po zazvění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, aby se zdržel. Pro 34, nikdo proti, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Bod číslo 11, smlouva o zřízení služebnosti inženýrské sítě v pozemkům, které máte zmíněné, se společností Vodafone, obdobný materiál, také budou ty následující. Vybírám rozpravu, rozpravu zavírám, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo se zdržel. Děkuji, návrh byl přijat. Bod číslo 12, revokace usnesení, předání technické zhodnocení komunikace Jánského, Klimačovského, výjimky pozemku. Je tam revokace původního usnesení, které zde bylo. Zeptám se pana ministra starosty, proč je tam ta revokace, on tady vyrušuje, tak něco řekne. No, proč? Duramová. Dobrý den, jedná se o revokaci pouze jednoho bodu, to znamená, že magistrát po nás chtěl, aby se kromě technického zhodnocení předali i části pozemku, které jsou pod tou stavbou. Takže ten bod, který se revokuje, se vlastně doplňuje o rozdělení pozemky z geometráku, který přesně kopírují stavbu. A budeme jim předávat jak technické zhodnocení, tak ty pozemky pod stavbou. Děkuji za vysvětlení, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, a to se zdržel. Pro 31, nikdo proti, jeden se zdržel, děkuji. Bod číslo 13, pozemek zastavený bytovým domem Amforova, prodej vlastníkům domu. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. A pan zastupitel Trmota. Já bych se chtěl zeptat, tam je to zastavění, to je jasný, ale je tam nějaký nádvoří ještě u toho, jestli teda se ví, jak velký to nádvoří je, by potom tam třeba nevzniklo něco ještě navíc. Jedná se o předzahrádku, čili to už jsme tady řešili i v minulosti, územní plán umožňuje zastavět i předzahrádky, jako územní plán, nicméně nic se tam postavit nedá, protože je to rozvolněný pozemek a vedou tam sítě. A my naopak jsme rádi, když ty předzahrádky si veme bytové družstvo kvůli starosti o ty předzahrádky. Nebývá to tak časté, že ty družstva si předzahrádky brali.
tolik z odpovězení. Končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 32, nikdo proti, dva se zdrželi. Sedmička smlouva o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene k zmíněnému pozemku pro elektrické sítě. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, až se zdržel. Všichni pro, děkuji. Smlouva o zřízení věcného břemene k pozemkům, které jsou zde uvedeny se společností Predistribuce. Otevírám rozpravu. Rozpravu uzavírám, budeme hlasovat. A kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Smlouva o smlouvě budoucí o zřízení věcného břemene se společností Predy. To se pozemek, který je zmíněn, jedná se o kabelové vedení. Otevírám rozpravu, zavírám rozpravu. Budeme hlasovat. A je prosím pro, proti, zdržel. Pro 34, proti nikdo, nikdo se nezdržel, návrh byl přijat, děkuji. Dalším bodem smlouva o zřízení věcného břemene zase Predy. Otevírám rozpravu, končím rozpravu. Budeme hlasovat, kdo je prosím pro, proti zdržel. Všichni pro, děkuji. Bodem číslo 18 je nesouhlasné stanovisko s odprodejem pozemku motocyklové asociaci. Víceméně je to nereálné, na těch pozemcích stojí dům a je to není důvod prostě to prodávat, když to řeknu zjednodušeně. Otevírám rozpravu. Končím rozpravu, kdo je prosím pro, proti zdržel. Pro 31, nikdo proti, zdrželi se dva. Výroční zpráva o činnosti škol, školských zařízení v správním úvodu 21/22. Tato školská zpráva je samozřejmě vydána v souladu se zákonem s paragrafem 10 o odborném a jiném vzdělávání. Zpracoval odbor školství souhrnou výroční zprávu, kterou jsme získali od jednotlivých škol. A otevřel bych rozpravu k tomuto, bereme na vědomí tuto zprávu. Otevírám rozpravu, rozpravu uzavírám. Budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je zdržel. Pro 33, nikdo proti, nikdo se zdržel, děkuji. Zpráva o plnění usnesení zastupitelstva městské části. Předseda kontrolního výboru předkládá tento materiál ohledně plnění usnesení. Pan předkladatel se hlásí, máte slovo. Já jsem chtěl konstatovat, že vlastně veškeré úkoly uložené zastupitelstvem byly splněny. Takže děkuji. Děkuji. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Na stůl máte zprávu o činnosti výborů za druhé pololetí. A v tuto chvíli otevírám bod dotazy a jo, zprávu o plnění usnesení, o tom se nehlasuje, je informativní a už 21 jsou odkazy interpelace.
Ano, pan předseda Ubisu. Pan kolega Zeman má, pan bývalý pan kolega Zeman má dotaz. Pan Zeman má dotaz. Dobrý den, dotazy budou dva. Ten první se týká Janského na jižní straně Prahy 13, velká hodina se realizuje jakási výstava nových obnova kabelů elektrické sítě v rámci toho Krumlova zničeného, co na jednom parkoviště, které jsme si tak 50, možná 15 lety stavěli. Jestli za vaše peníze, tam se kolik to stojí, kdo to bude platit a taky co to má přinést, protože nějak tak jsem trochu na rozpaci, když to vidím. Možná jsem, jak to momentálně vypadá. Druhá věc, situace je zlá, politici, víme si tady na té destinace, jak si trufujou sedácký řeček, tam se, jak jsme připraveni na případné konflikty, jako okryty, masky, ochranné pomůcky, nouzové zásoby a podobně. Děkuji. Tak, já to vám odzadu, pravidelně zasedá bezpečnostní rada městské části. Jsme v kontaktu jak s policií, tak se zástupci lékařů, armády a podobně, čili plníme všechny ty věci tak, jak máme z hlediska krytů. To je podle metodiky hlavního města Prahy a nechci se na nic vymlouvat, ale krizový štáb městské části Praha 13 není určen k tomu a nemůže vůbec předjímat a nějakým způsobem projednávat hypotetický válečný stav nebo něco podobného. To, co můžeme projednávat, a což je spíše relevantnější otázka, a to je váš první bod, to znamená Janského velká ohrada. Tam probíhá realizace výměny kabelového vedení společnost Eltodo a Pre. Původně mělo dělat pouze Eltodo. Podařilo se uzavřít smlouvu i s Préčkem, aby v rámci jednoho výkopu vyměnili rovnou ty kabely. Je to zkapacitnění kabelových vedení, výměna lamp za moderní osvětlení, chytré osvětlení, jak se teď říká, s nižší spotřebou, zároveň příprava na dobíjecí stanice elektroautomobilů, takže zkapacitnění. My jsme s nimi poměrně pravidelně v jednání z toho důvodu, že jsme nespokojeni, jak práce probíhají ohledně zeleně, kde došlo k vykopání různých stromů, keřů. Oni měli ve smlouvě, že budou třeba ty keře potom následně zasazeny, ale ve chvíli, kdy je tam nechají 14 dní bez kořenového balu, tak ty keře zahynou, takže tam jedná obor životního prostředí a paní místostarostka, jsme s nimi v kontaktu, všechno mají ze smlouvy nahradit a parkoviště taktéž musí být uvedeno do původního stavu po tom, co udělali ten výkop. Ohledně financování, financuje hlavní město Praha. Částku přesnou vám samozřejmě v tuto chvíli neřeknu, ale principiálně je to samozřejmě dobře, že se toto zkapacitnění dělá. Je to nepříjemné z hlediska těch výkopů pro občany v té lokalitě, ale snažíme se, jak můžeme, byť to neděláme, tuto stavbu, aby byla pokud možná co nejdříve dokončena v požadované kvalitě. Takže to je k tomu bodu jedna. Dále do dotazů a interpelací nemám. Jo, mám přihlášeného. Jo, tady pan Pavel Plzeňský, neobsazená funkce vedoucí ekonomického odboru. Pověřeně tajemník, dochází k tím k úspoře finančních prostředků, zatím už několik let se nám to zatím usvědčuje. Do dotazů a interpelací paní Bondarenková, pak pan zastupitel Temota, pak pan zastupitel Kopecký. Děkuji. Mám dva dotazy, které vznikly z podnětu občanů. Jeden se týká třídění odpadů, konkrétně na Velké ohradě a v porovnání s jinými částmi Prahy 13. Ten podnět byl, že tam nemají takový ten kontejner na kuhy, to znamená třeba plechovky od piva a podobně, ale pak jsem viděla, že na Velké ohradě tam někde jsou a v jiných částech zase nejsou. Takže spíš tam se chci zeptat na tu koncepci, jak je to rozmístěné, jestli se to bude ještě někde doplňovat, to je první dotaz.
A druhý dotaz je k lavičkám na velké ohradě. Tam zase jsem z toho podnět od občanů, že tam někde chybí některé ty části dřevěné a řešila jsem to rovnou s odborem životního prostředí, kde mi bylo odpovězeno, že tam byl nějaký problém se znečišťováním těch laviček pravidelných. Tak je to už ale delší dobu, tak jestli to bude třeba ještě nějak přehodnoceno a zase, jaká je ta celková koncepce, jestli se to nějak pravidelně kontroluje, případně jestli se čeká na ty podměty občanů a tohoto. Tak děkuji. Tady odzadu pravidelně dochází k kontrolám nejenom laviček, ale i dětských hřišť a opravám samozřejmě v souvislosti a v závislosti na finanční prostředky. Dále s lavičkami bývá problém tam, kde jsou umístěny, tak na řadě místci lidé, kteří by v okolí stěžují, že si tam zase jiní lidé sedají a dělají tam hluk, takže je to nekonečný příběh a nekonečná práce. Tak koncepce umístěvání laviček vychází z koncepce sídliště, tak jak bylo stavěno, a ještě z toho my to doplňujeme, ještě s ohledem na to, jestli vlastníme nebo nevlastníme pozemky. Třídění odpadů je plně v kompetenci pražských služeb a magistrátu hlavního města Prahy. Není účelem, aby ve sběrných místech, zejména na Velké ohradě, byl na těch místech kontejner vždy na každý odpad, a to z toho důvodu, zejména na Velké ohradě, že je tam obrovský nedostatek parkovacích míst, čili jeden kontejner navíc znamená někdy ubrání zase parkovacího místa. Takže takové ty odpady jako kovy, baterie a podobně, kterých není tolik, na rozdíl třeba od plastu a papíru, tak ty jsou umístěvány jenom na některá místa, s tím, že teď vám neřeknu, jak je ta koncepce přesně dělaná, jestli sedí ředitel pražských služeb nebo někdo dělá tečky, kde by to mohlo být nebo ne, ale mám věn, že je to děláno ve spolupráci s odborem životního prostředí tady u nás na 13. Tak, dál pan zastupitel Temota. Já bych se chtěl zeptat, jak jsme se tady minule bavili o těch podnětech občanů, co se týče úklidu, a dohodli jsme se, že odbor životního prostředí zveřejní na stránkách ten počet těch podnětů, tak jsem se chtěl zeptat, jestli to tam už je, já jsem to neviděl, a pokud to tam je, tak si bych mohl dostat nějaký odkaz, nebo případně, pokud by to nějak byl problém technický, tak jestli by to třeba nemohlo dostat zastupitelstvo čas od času jako informaci. Poprosím odbor životního prostředí, případně kontrolní, aby se s vámi dohodlo, jakým způsobem v tomto bylo postupováno. Já si myslím, že nejsou zveřejňovány všechny stížnosti a podněty, protože to zahltí akorát stránky, jo? Ale to je můj subjektivní dojem. Ale jestli chce doplnit paní místo starostka, protože tohle fakt nevím. Jo? Takže dobré dopoledne všem. Já bych jenom chtěla říct, že takový ten nejrychlejší způsob, o kterém už jsme hovořili minule, je ten, že prostřednictvím těch MMS zpráv a hned tam máte prostě návod, nebo je tam, dokdy bude řešeno, s kým bude řešeno, a pokud je ta náprava, tak také je to tam i hned uvedené. Já bych teda doporučovala tento systém, protože je názorný, můžeme se podívat, kde, co a jak. Jo. A myslím si, že reakce je vždy velice, velice rychlá, že i hned, ať je to odbor životní prostředí, nebo třeba školství, nebo majetek, i hned reagují. Tak dále pan zastupitel Kopecký. Děkuji za slovo. Já mám dotaz ještě k bodu 18, který byla tak měna pana předkladatele, tedy pana předkladatelu Zemana. Já jsem se snažil přihlásit, ale odpověď patrně nebude mít vliv na to, nebo neměla by vliv na to, jak jsem hlasoval, nicméně mě to stále zajímá. Tam je to takové zmatené, že pisatelka vlastně ani té žádosti o odkup nemá, jestli jsem dobře pochopil, plnou moc, aby jednal jménem toho motocyklového klubu. Takže jestli bych mohl jenom úplně bez kratce asi, jaký ten příběh zatím je, protože ten dopis vlastně zní tak jako ublíženě trošku a zajímalo mě, co zatím lidsky asi jako stojí. Děkuji. Takže dobrý den, dámy a pánové. Máte pravdu, je to takový zmatený příběh, kdy
Ti lidé pravděpodobně v dobré víře a v dobrém náměru se pokouší získat nějakou nemovitost. Mechanismus je ten, že mají pocit, že prostě nestává se tady o to, aby jim vyhověla, a mám obavu, že nejsou ochotní nebo nevědí ani o tom, že je potřeba k tomu použít nějaký zákonný prostředku, to znamená případně ten záměr vypsat nějakým způsobem, postupovat transparentně nějakým způsobem, pokud bychom měli zájem vůbec nemovitost prodávat, tak ji prodávat. A nyní prodávat nechceme jako městská část, protože se jedná o pozemí, který můžeme hypoteticky využít nějakým výměnám, nebo prostě i notabene ještě to souvisí s tím, že vedle to je obydlená nemovitost. To znamená, není to pozemek, který by primárně byl určený k prodeji a ani není nejmenší, aby to prodávat. A pokud by městská část měla nějaký zájem ho prodávat, tak určitě ne jen tak. A já chápu jejich touhu a jejich pravděpodobně bohulibé záměry, nicméně i ty technické nedostatky typu toho, že vyjednává paní, která k tomu mě nemá mandát a tak dále, ale perfektně se to popsal v tom, že to takový materiál smutný příběh, kdy někdo chce pravděpodobně něco dobrého udělat, ale prostě nám to nemůže ani zákonně, ani jak se transparentní uvažování ve smyslu toho, že pokud teda bychom něco už takzvaně zcizovali, to znamená prodávali, tak se to stejně musí vyvěsit, musí se dát přednost tomu nejlepšímu. Takže asi toliko k tomu, je to přesně, jak jste říkal. Děkuji. No já jak to vysvětloval pan místostar, já jsem se málem rozplakal, jo, ale je to nějak jinak. Normálně někdo žil okolo, vidí hezký pozemek, zaštítí si to asociací, chce to koupit za korunu a diví se, že mu to nechcem prodat. Takže to je celý, takže asi domáčky slzou. Děkuji. Tak, má někdo něco ještě do dotazů a interpelací? Nemá, bod různé, dotaz interpelace? Zkuste značknout přihlášení se. Takový to vedle mikrofonu. No, je to. Já jsem chtěla doplnit vaši odpověď na paní Bodnárenkovou, jestli jsem to správně pochopila z životního prostředí, kde teď je to s kontejnerama tak, že plasty, tetrapak a právě že kovy budou dohromady. Protože jsou nový linky, kde se to bude třídit, čím se to tam bude házet, a než se vlastně udělá regulace všech těch kontejnerů, tak to bude jako trvat a bude právě nemluvím na paní Bodnárenkovou. Tak to je vlastně ta odpověď, že teď myslím, že s těma kontejnerama se tam nedá nic udělat, než se vlastně udělá systém na ten třídní odpadu, nějaký ten nový systém. Tak, děkuji za to upřesnění. Tak do různého, kdo se nehlásí, čili já bych vám chtěl přát krásné Velikonoce, poděkovat všem, kteří se zapojili do akce Vítejte Česko, a těším se na další jednání zastupitelstva. Děkuji a počím ještě zastupitelstva. Děkuji.